Podle skutečných událostí, ke kterým došlo v městečku Point Pleasant v západní Virginii. Stenmark. Ježiši. Jo, jste tam? Haló? Jo, nevím. Jo, slyším. Jakže se to píše? S Y, dobře. Fajn. Díky, naschle. Ahoj. Johne? No? Mírová rada pro Balkán se skládá nebo sestává z 10 členů? Z 12. A jo, dík. Dík. Se skládá. Co? V důsledku požáru došlo k evakuaci 3 bloků. Této oblasti byste se měli vyhnout. Co sej? Z toho se teda pořádně zapojte. Je to dobrý na první stránku. Skvělý. Díky. Naschle v pondělí. Co? Musím jít. No tak, Johne. Jak to bude vypadat, když můj nejlepší reportér nepřijde na vánoční večírek? To nejde. Mary už na mě čeká. Velký dům, že? A skoro zadarmo. Jestli ho budete chtít, ale museli bychom se dohodnout dnes. Majitel s prodejem spěchá. Rozmyslete si to. Vyřídím pár telefonů. Projděte si to. Jo, díky, Briane. Díky. Děkujeme. Můžeme si ho dovolit? Jenom si ho prohlídneme. Hele.
Tady jste. Jen jsme se dívali, jestli je ta šatna dost velká. Ano, jistě. Nesu dobrou zprávu. Dům je váš, jestli chcete. Ale musíte se rozhodnout teď hned. Bereme ho. Vážně? Jo. Víš, na co jsem myslela, když jsme si prohlíželi ten dům? Že do té šatny dáme matraci. Ne. Měla jsem pocit, jako by se mi najednou splnil sen. Jo. Mary, pojď sem. Jak rychle to umíš rozjet? Hodně rychle. Tak jo. Je to hodně velký dům. Koupili jsme dům. Koupili jsme hodně velký dům. Mary, co je ti? Miláčku, řekni něco. Co je ti? Miláčku. Mary, slyšíš mě? Ježiši Kriste. Vydrž. Zavolám pomoc. 911, stala se nehoda. Ano. Dobrý. Jo. To nic, jenom klid. Nic se neděje, to jsem já. Ty jsi to neviděl, že ne? Ne. Co? Co jsi viděla? Nic jsem neviděl. Klid. Johne. Se mnou něco není v pořádku.
Nazývá se to glioblastom. Jde o mozkový nádor. Podle doktorů se vyskytuje vzácně. Má ho prý 1 z 600 000. Říkal, že to způsobila ta nehoda. Ne. Ukázalo se, že už ho měla. Nic víc dělat nemůžou? Ne. Operovali ji, ale nemohli ho vyndat celý. Taky budou dál ozařovat. Tak dlouho, jak to vydrží. Docela to zabírá, myslím, že vypadá trochu líp. Jo, to je dobře. Jo, před 2 týdny jsme koupili dům. Jednoho dne prostě jedeš v autě a osud si na tebe ukáže prstem a řekne, tady vás mám. Šťastný pár. Vás já hledám. Vás já hledám. Promiň mi to. Co? Všechno. Připadá mi, že jsem všechno zkazila. Nic si neskazila. Ani v nejmenším. Chci, abys byl šťastný. Haló? Ano.
Věděla to. Co? Ona kreslila anděly. O 2 roky později. S tím nesouhlasím. Myslím, že to byla nečestná a nedostatek otevřenosti a upřímnosti, co odradilo voliče. Podle mě se tyto strany navzájem demonizují. Promítají své vlastní osobní obavy a úzkosti na celostátní scénu. A to se lidem nelíbí. Jsou velmi nespokojení, rozčarováni, protože nevidí žádnou možnost změny. Pro volby 2004 mají demokraté v rukávu černého koně? Hodně jsem slyšel o Russell McCallamovi. Guvernér Virginie. Ano, mohl by. Jistě se na tebe dívala. Kdo? Petrova kámoška Gwen. Dnes večer tam bude. Ach jo, heliď se. Myslím, že to dnes večer nestihnu. Ale jdi, nemůžeš na všechno kašlat. Já na nic nekašlu. Zítra dělám interview s guvernérem. Musím být v 8 hodin ráno v Richmondu. Málem jsem zapomněl. Volali jsme McCallamovi kancelářem. Přesunuli schůzku na zítřek na večer. Eddie, ale já... Poslech. Není to Mary. A nikdy nebude. Ale víš co? Žádná už nebude jako ona. Ahoj, Ede. Promiň mi ten dnešek. Gwen je určitě moc milá. Snad někdy jindy. Je asi 1 hodina ráno. Nechce se mi spát, jedu do Richmondu už teď. Zítra se ozvu, ahoj. Tak naskonč.
Dobrý večer. Promiňte, je pozdě, ale na silnici se mi rozbilo auto. Nemohl bych si od vás zavolat? Prosím. To je on? Čekal jsem na tebe. Co tu děláš? Zavři, zavři! Ani se není. Pane, já vás neznám. Ticho! Buď sticha. Zlato, Connie je tady. Ahoj, Gordone. Jak se máš? Prosím tě, polož to. Polož tu pušku a v klidu mi řekni, co se děje. Hm? Jo. Už je to 3. noc po sobě, co přišel. Tenhle mizera tu obchází. Jmenuji se John Klein. Rozbilo se mi auto. Nechte ho to dopovědět, pane Kleine. Předevčírem. Bylo to asi o 2:30. V noci někdo bouchá na dveře. Otevřu a tam tenhle chlap. Říká, že si chce zatelefonovat. Ale je na něm něco divného, že jo? Tak mu říkám, ať se ztratí. A včera v noci o 2:30 hádej, kdo přišel zas. Víš jistě, že to byl pan Klein? To teda vím naprosto jistě, že to byl pan Klein. Šílený. Já nejsem žádnej šílenec. Neřekl jsem, Dobrá, že co vy... se stalo potom? Včera v noci jsem ho varoval, že nedovoleně vniknul na můj pozemek a on přišel zas. Máte štěstí, že jsem křesťan, měl jsem právo zastřelit vás na svý verandě. To by musel vniknout do domu, Gordone. Co? Fajn. Tak jsem si říkal, jestli ten pitomec přijde dneska znovu a podívejme, Gordone. tady je. To není... To jsem nebyl já. Nevím, co se tady děje. Něco tu nehraje. Já ty lidi vůbec neznám. Nikdy jsem tu nebyl. Jsem z Washingtonu. Hej! To je jen peněženka, víte? Jsem z Washingtonu. Jmenuji se John Klein. Prosím. Tady. Washington Post? Ano. Jo. Můžu už ven ze sprchy? Počkejte venku, pane Kleine. Prověříme si ho. Až příště někdo přijde, zapomeň na pušku, jasný? Pošli pro mě. Hlavně zjistit, co chce. Ty z toho člověka včera a předvčírem neviděla? Ne. Ale slyšel jsem bouchání. 3 noci po sobě. Promluvíme si zítra. Vezmu vás do města, jestli ovšem nechcete přespat v autě. Ráno zavolám odtahovku. Jste daleko od Washingtonu. Co tu děláte? Jen projíždím. Nevezu vás na stanici, pane Kleine. Poznala jsem vás. DC Review. Díváte se? Všichni nejsme balíci. Tak mě nezatknete? Nic jste neukradl, nikomu neublížil, nikam se nevloupal. Dělali vám potíže už dřív? Gordy a Dennis? Ne. Jsou moc hodný. V poslední době se tu dějou divné věci. Ještě jste mi neřekl, co tu děláte uprostřed noci. Nevím.
Kde to jsem? Prosím vás, ukažte mi na mapě, kde to jsme. Přímo na hranici. S Ohájem. V kolik si odjel z Washingtonu? V 1 ráno. Muselo by mi trvat nejméně 6 hodin, než bych sem dojel. Určitě se proto najde nějaké logické vysvětlení. To nevím. Mimochodem, s guvernérem si nedělej hlavu, zařídím to. Jo. Dobře. Díky, Eddie. Tak co? Běží jako hodinky. Nemůžu na něm nic najít. Vážně? Zvláštní. Dobře, co jsem dlužen. Nic. Vždyť jsem na něm nic nenašel. Pane Smallwoode. Pane Smallwoode. Chtěl jsem se jen omluvit za to nedorozumění včera v noci. Jste si jist, že jsem to byl já 3krát po sobě? Heleďte se. Volala mi Connie. Říkala, že prej si vás prověřila. No, to mi stačí. Takže jsem ochotnej nechat tu věc plavat. Hele, já už nepiju. A nejsem lhář. A pokud vím, nejsem ani cvok. Takže, jestli mě obvinujete... Ne, já vás... Podívejte se. Netuším, jak jsem se sem dostal. Nevěděl jsem ani, že jsem v západní Virginii. Mezi 1:30 a 2:30 jsem ujel 400 mil a skončil na cestě před vaším domem. A vůbec si nepamatuju, jak. A pak, že já jsem blázen. Bála jsem se, že vás tu najdu. No vida. Neukázal jste se. Škoda, rád bych se viděl, jak vypadám. Seržantko, jsem zvědavej. Včera jste říkala, že se tu teď dějou divné věci.
Jaký? To radši nechtějte vědět, pane Kleine. Ale já to potřebuju vědět. Jako ta vaše záhada. Lidé zažijí něco, co neumějí vysvětlit, tak přijdou za mnou. Protože jste Polda. Protože mě znají. Jestli jsou v tomhle městě i jiní lidé, kteří jsou tak zmatení, jako právě teď já, chci vědět proč. V posledních měsících za mnou lidé chodí a říkají, že viděli podivné věci. A nejsou to žádní feťáci, ale počestní občané, kteří chodí do kostela. Znám ty lidi celý život, jsou z toho vedle. Je jim trapně, když o tom mají mluvit. O čem? Těžko vysvětlit. Tajemná světla, záhadné telefony, teď vy. Vidět UFO je jedna věc. Co byste dělal, kdyby vám někdo tvrdil, že viděl na zahradě tohle? Co je vám? Má žena zemřela před 2 lety. Něco viděla. Kreslila obrázky. Kdo vám to ukázal? Stál přímo tady. Hlava mu sahala skoro až k té spodní větvi. To znamená, že byl kolik? Asi 8 stop vysoký? Jo. Chystala jsem se do postele a náhodou jsem se koukla z okna. Nejdřív jsem viděla jen ty 2 rudý oči. Pořád jsem se dívala. Nemohla jsem přestat. Nikdy jsem nic takového necítila, nemohla jsem se hnout. A pak najednou prostě odletěl. Možná to nedává moc smysl, ale jinak to popsat nedokážu. Začalo to asi před 2 měsíci. Vždycky, když jsem zvedl telefon, slyšel jsem to. Poprvé to bylo takový hlasitý pípání. A teď se většinou ozývá spíš vrzání a vytí. Nic jiného? Jednou to byl člověk, který hrozně rychle mluvil. Co říkal? Nerozuměl jsem. Mluvil cizí řečí. Zkontrolovali jste linku? Dokonce jsem si změnil číslo. Ale ještě než jsem ho stačil rozdat svým známým, telefonáty začaly znova. Nemůžu jim nevěřit, jsou to poctiví lidé. Jak dlouho tu žijete? Celý život. Vyrostla jsem za tím kopcem. Na farmě? Starou Belu v rodinném domku. S vodovodem a elektřinou. Pardon? Dokonce jsme měli boty do kostela a do školy. Je mi to jasné.
je, kde vězíš? Jsem pořád tady. V západní Virginii? Jo, něco se tu děje. Neblbni. Něco zajímavého z celonárodního hlediska? Spíš vědeckýho. Vysvětlím ti to pak. Cyrus začíná pěkně zuřit. Udrž ho na uzdě, jo? Co je? Zdá se mi, že jsi nervózní. Ne, nic mi není. Zavolám ti. Zaparkovali jsme tady a líbali se na zadním sedadle. To, co se stalo, pak si těžko vysvětluje. Ráno, když jsem se probudil, jsem měl strašně opuchlý oči. Co říkal doktor? Nedokázal to vysvětlit. Tady vidíte. Nezahojilo se to. Chceme se vzít. To je dobře. Ano, halo. Halo? Pane Kleine. Zdravím. Musím s vámi mluvit. Ano? Včera v noci jsem se vzbudil. Ještě v životě mě tak nebolela hlava. Šel jsem si do koupelny pro aspirin. Mhm. Náhodou se kouknu do zrcadla. Přísahám Bohu, viděl jsem něco, co neumím popsat. Ale určitě to nebyl můj odraz. A pak jsem uslyšel takový podivný vytí přímo z umyvadla. A ozval se hlas. A ten hlas mi říkal, nemusíš se bát. 99 zemře. Denver 9. Zapsal jsem si to.
Opakoval to též pořád dokola. Snad hodinu. A pak přestal. A když jsem se ráno probudil, kouknu se na ten papírek, kam jsem si to zapsal. A je na něm tohle. To jsem nekreslil já. Gordone? Co? Máte... Z ucha vám teče krev. Cože? Ten snímek je čistý, Gordone. Ani stopa po nějaké abnormalitě. Určitě, protože jeho žena měla nádor. Gordone. U vás to byla prvotřídní migréna. Můžu vám něco napsat, jestli chcete. Jo, to by bylo moc fajn, díky, doktore. Měl i jiné příznaky, doktore. Halucinace. Slyšel hlasy. Není to obojí spojeno s glioblastomem. Nemyslím, že by šlo o něco tak exotického, jako je glioblastom, pane Kleine. Ale jestli chcete, pošlu pana Smallwooda k nějakému jinému neurologovi, aby se k tomu vyjádřil. Mýlí se. Ne, to nebude třeba, díky. Moc krát děkuji. Gordone! Nemýlí se. Všechno je v pořádku. Slyšíš? V pořádku. Nemýlí se, protože jsi zdravej. Nic ti není, jsi úplně zdravej. Úplně zdravej. To je dobrý důvod, proč nechodit k doktorovi. Říkal jsem ti to moc krát, protože jdeš k doktorovi, že ti teče krev z ucha a doktor ti řekne, že tě jen bolí hlava. To byla dobrá zpráva. Nejsi nemocnej, tak je to dobrý. Jež bych byl nemocný, aspoň bych věděl, proč se to stalo. Takový věci bys neměl říkat, Gordone. A co bych měl říkat, Denis? Mám halucinace. Slyším hlasy. Slyšela vaše žena hlasy předtím, než měla nádor? Ne. Společnosti Domain Air na lince číslo 9 letící z Denveru se zřítilo. Dosud to nebylo potvrzeno, ale předpokládá se, že všech 99 cestujících a členů posádky na palubě zahynulo. Každým okamžikem se očekává prohlášení zástupce aerolinek. A nyní k dalším zprávám. No teda. Mohl bych mluvit s Alexandrem Líkem? U telefonu. Pane Líku, tady John Klein. Pracuju na jedné záhadě a doufal jsem, že byste mi mohl pomoct. Zajímá mě hlavně vaše teorie věštby a proroctví. Všechno najdete v mé knize. Ano, ale kapitola o tajemných bytostech, které nazýváte... Kontaktovali vás, nebo jen přestíráte profesionální zájem? Jo, ne, jsem reportér z Washington Post. Promiňte, pane Kleine, ale já už v této sféře nepracuji. Nerozumím vám. Slyšet hlasy je jedna věc.
To nebyla jen zpráva, ale proroctví. Vyplnilo se. To, čím trpí Gordon, jsou sny nebo halucinace? Podle toho, jak je popisuje, to vypadá na sny. Ale nevím. Věří, že jsou skutečné. Měla jsem taky takový sen. Jo. Temná noc. A já sama uprostřed oceánu. Snažím se plavat, ale třesu se zimou. Pořád hledám něco, nějaký záchytný bod, čeho bych se chytla. Všude okolo plavou dárky, pěkně zabalené, ovázané mašlí. Chňapám po nich rukama, ale oni plavou pryč. A pak jsem začala klesat. Jako kámen. Nemohla jsem nic dělat, padala jsem. Ale bylo mi dobře. Neměla jsem strach. Poddala jsem se tomu a neviděla jsem nic než tmu nad sebou. Jsem taky cítila jen černou tmu a světlo, které přicházelo ze zdola. Já věděla, že umírám. A pak jsem uslyšela nějaký hlas. Někdo mi šeptal do ucha. Vzbuď se, číslo 37. Vzbuď se, číslo 37. Vzbuď se. A já se vzbudila. Co myslíte, že to znamená? Číslo 37. Nemám nejmenší tušení. Potkal jsem ho. Toho, co mi řekl o letecký neštěstí. Vy jste ho potkal? Jo, potkal. Včera večer, cestou z práce o půlnoci. Na cestě kolem cementárny. Tam, co je stará chemička. Jo. Tam se to stalo. Ostrý, světlo, záblesk. Něco mě obklopilo. Bylo mi horko. Cítil jsem, že nemůžu popadnout dech. Vypadal jako člověk, ale bylo na něm něco podivného. A pak jsem uslyšel ten hlas. Ten samej, co předevčírem. Řekl, nemusíš se bát. Jmenuji se Indrid
Cold. A dodal, město jako tohle. Ekvádor. 300 zemře. Čekej na mě. Vrátím se. Až přijde čas. To je všechno. Gordone, to je trochu... Podívejte se. Zemětřesení v Ekvádoru zahynulo 300 lidí. Ona to věděla. Nic jsem neviděl. Chceš slyšet poslední Jarrettův telefonát? Jo. Halo, sakra. Ano? Díky bohu, že tam jste. Gordone? Vím, že jsem tuhle mluvil jako cvok, ale dějou se divné věci. Uklidněte se, Gordone. Je tady. Kdo? Indrid Cold. Stojí vedle mě. Jeď rychle ke Gordonovi, prý tam je Cold. Gordone? Dejte mi ho. Jistě. Moment. Zdravím, Johne Kleine. Kdo je to? Jmenuji se Indrid Cold. Pokud ovšem nejste Gordon Smallwood. Váš otec se narodil v Racine ve Wisconsinu. Žili jste v zeleném domě na Monroe Street. Na svou matku se nepamatujete. Dobře, vyhrál jste. Kde mám hodinky? V bodě. Pod postelí. Výborně, Johnny. Díky. Co mám v ruce? Jelení lůj. Čtete mé myšlenky, že? Já vám ukážu. To nemám zapotřebí, ne? Co je na třetím řádku? Strana 51. Zlomený úsměv pod ševelícími křídly. Další důkazy, Johne Kleine. Jak vypadáte? Záleží na tom, kdo se dívá. Chci se s vámi setkat.
Už se stalo, Johne. Viděl jsem váš strach. Teď se taky bojíte, vidíte? Můžu se na něco zeptat? Proč se ptát na to, co už víte? Kdy? Proč? Co se stalo s mou ženou? Byl jste tam. Mary Kleinovou jen tak nenajdete. Uvidíte ji, až přijde čas. Co je, Connie? Stalo se něco? Volal jsi Johnovi? Ne, v 9 jsem šel spát. Pokud ovšem nejste Gordon Smallwood. Váš otec se narodil... Vidíte, tady nám to stoupá až na 1950 Hz. Ale nikdy to neklesne, řekněme, pod 1930. Ten váš je dole. V normálním hlasovém rozsahu. Někde mezi 1200 Hz. Hlasový rozsah toho muže je mnohem vyšší než můj. Proč myslíte, že je to muž? Další důkazy, Johne Kleine. Co je to? Podle mého odhadu jde o elektrický impuls. Ale ať je to cokoliv, nepochází to z lidských hlasivek. Už jsme se setkali, Johne. Co se stalo s mou ženou? Byl jste tam. Mary Kleinovou jen tak nenajdete. Uvidíte ji, až přijde čas. To snad ani nejsi ty. Z toho jsme se utahovali, když to přišlo do redakce. Jo, já vím, ale je rozdíl, když se to stane tobě. Prosím tě, promluv dneska. Se Sirem. Řekni mu, že máš chřipku, něco si vymysli, já tě podržím. Chci mít jen Jistotu, že budeš mít pořád práci, až se vrátíš zpátky. Až tam s tím budeš konečně hotov. Jasně, brnknu ti ze Chicaga. V kolik ti to letí? Ne, v 8 ráno. Tak jsem blázen? To ne. Ale jo, jsem. Alexandr Lík? Co jste zač? John Klein, před týdnem jsem vám volal. Víte, co je tohle? Nechte mě. Potřebuju to zjistit. Řekněte mi to. Kde se to objevilo? V Point Pleasant v západní Virginii. Můžete mi pomoct. Tak pojďte. Noční motýl. Ve starých kulturách představuje motýl formu psyché nebo duše.
Nesmrtelné duše, navěky uvězněné v království smrti. Motýlý muž. Tak mu říkají na Ukrajině. Nepřesný překlad samozřejmě. Viděl jich stovky v Černobylu, když tam tehdy bouchla elektrárna. V Galvestonu, rok 69, než začal řádit hurikán, taky ho viděli. Ale vidět vždycky neznamená věřit. Podívejte, zatím se nenašel sebemenší důkaz, že tito tvorové fyzicky existují. Takže vy tvrdíte, že tyhle věci neexistují? Ale existují. Kolem nás přece existuje spousta věcí, které nevidíme. Elektřina, mikrovlny, infračervené záření. Víte, tyhle bytosti jsou věčné. Objevují se na jeskyních malbách. Patří odedávna k naší planetě. Jenom nejsou součástí našeho názoru na to, co utváří hmotnou realitu. Dobře, a čeho tedy jsou součástí? Příteli, chcete po mně vysvětlit něco, co se racionálně vysvětlit nedá? Předtím, než se něco stane, se nahromadí energie. Zježí se vám vlasy předtím, než uhodí blesk. Předtím, než se něco stane. Myslíte, že způsobují katastrofy? Proč by to dělali? Tak teda snaží se mě varovat. Jejich motivace není lidská. No jo. Dobře, tak co teda chtějí? Nemám tušení. Vás nejvíc trápí otázka? Proč vy? Ano. Vy jste je spozoroval a oni si všimli, že o nich víte. Lidé většinou nejsou tak citliví, aby je spatřili, aniž prožijí nějaké trauma. Co se vám přihodilo, pane Kleine? Minulý týden mému příteli někdo volal. Nějaká bytost, duch, něco. Zdálo se, že všechno ví. Jako Bůh? A něco předpověděl? Jo. A to se stalo? Ano. Jmenoval se Indrid Cold. To je jen představa, Johne. Zjevují se lidem různě, jako hlas, světlo, člověk, příšera. Jestli si váš přítel myslí, že mluví s Bohem, tak je vedle jak jedle. Jak potom vysvětlíte, že všechno věděl? Koukněte se tamhle. Kdyby se 10 bloků odsud srazila auta, ten člověk, co mi je ta okna, by to viděl. To ještě neznamená, že je Bůh. Nebo chytřejší než my dva. Vtip je v tom, že odtamtud, kde sedí, vidí o pár ulic dál. Dá se předpokládat, že tyhle bytosti jsou vyspělejší než my. Proč prostě nepřijdou a neřeknou nám, co chtějí? Vy jste taky vyspělejší než Šváb. Vysvětloval jste mu někdy, co vás trápí? Ha? Kolik lidí ho vidělo? 10, možná 20. Poslyšte, v Point Pleasant dojde k nějaké katastrofě. Nejezděte tam. Nevracejte se. Už o tom dál nemohu mluvit. Pane Líku, má to svůj důvod, že jsem skončil v Point Pleasant. Něco mě tam přivedlo. Ať už to bylo cokoliv, přivedlo vás to na smrt.
Jdete právě včas. Chystají se rozsvítit vánoční stromečky. Už se o to snaží nejméně 2 hodiny. Není to Dennis? Co s ní? Opustila Gordona. Ale ne. Ten moula se nechal vyhodit z chemičky. Přestal chodit do práce. Sakra. Kde je teď? Kdo ví? Hned se vrátím. Connie, počkej, stůj. Co se děje? Dneska ho vidělo dalších 15 lidí. 15. 3 z nich byli policajti. To je hrozný, Johne. Mám pocit, že už to nevydržím. Pojď se podívat honem! Co v Chicagu? Co ti říkal? Nepřijal mě. Gordone, co je vám? Dobrý večer. Dobrý. Venku je strašná zima, nepůjdem do auta. Trochu se ohřát. Nemůžu. Čekám na něj. Johne, všichni v tomhle městě se na mě dívají jako na blázna. Víte proč? Gordone, já... Dennis a všichni. Úplně všichni. Oni nevědí, ale já jo. Já si nemyslím, že jste blázen, Gordone. Taky jste s ním mluvil. Víte, v noci ležím a jsem vzhůru. Připadá mi, že spím. Ale jsem vzhůru. A tehdy ho slyším. A nedávno, když jsem ho slyšel, najednou jsem pochopil. Všechno. Johne, vzpomínáte, kdy jste byl naposled šťastný? To je to pravý. To je skutečný. Chci, abys byl šťastný. Ano. Budíček. Co? Buzení po telefonu, pane Kleine. Ale já jsem nechtěl vzbudit.
Co se vám přihodilo, pane Kleine? Ano. Sláva, dovolal jsem se. Gordne? Gordne, kde jste? Nahlas, neslyším vás. Johne, měl pravdu. Pan Gould měl ve všem pravdu. Pravdu? Kdo? Pravdu v čem? Neslyším vás. Porozumění. Je to skutečný, Johne. Chci, abyste to věděl. Skutečný. Co je? O čem to mluvíte? Nedělejte si starosti. Uvidíme se, až přijde čas. Gordne? Gordne! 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 Dokážou zjistit, jak dlouho tam byl? Vypadá to, že je mrtvý asi 8 hodin. Zemřel na podchlazení. Kde se tady vzal? On mi volal. Kdy? Mluvil tak podivně. Kdy ti volal, Johne? Asi před hodinou. Já už to nevydržím. Johne, vím, že na pohřbu se to moc nehodí, ale pokud vím, tak v naší chemičce nikdy žádná havárie nebyla. Já vám nerozumím. Tuhle jsem dostal váš vzkaz. Chtěl jsem vám zavolat, ale pak mi to vypadlo. Zapomněl jste, že jste mi nechával vzkaz? Jarete, tady John Klein. John Klein. Nevolal jsem mu. Nevolal, to nejsem já. Analyzoval jsem oba hlasové zápisy. To je mi fuk. Může to být můj hlas, ale nejsem to já. Vážně ne. Poslyšte, přísahal bych před soudem, že je to váš hlas. Jo, bez vadíky. Kluci!
Kávu s sebou, prosím. 75 centů. Přeju hezký den. Ahoj. Ahoj. Znáš tu ženu? Jakou ženu? Teď odešla, ty jsi ji neviděl? Ne. Zvláštní. Měla dlouhé, rezavé vlasy, zelené oči, moc hezká. Ptala se po tobě. Johne? Nevíš, kudy šla? Ne. Co říkala? Dávala mi spoustu podivných otázek. Jako třeba, co tady děláš, a ptala se, jestli jsi šťastný. Co jsi řekla? Aby mi ukázala občanku. A ukázala ti? Ne, řekla jen, vyřiďte Johnovi, ať mi promine, že jsem všechno zkazila. Pak vstala a odešla. Co je? Je to ona? Byla to ona? To je tvoje žena. Byla to ona. Ne, nejsem si jistá. Čím? Tahle má trochu jinak vlasy. Nech toho! Co je? Je to ona, kterou jsi viděla. Ne, není, Johne. Souhlasím, že jsou si trochu podobné, Blbost! ale... To bude dobrý. Jo, ale pro mě ne! Viděla jsi. Byla tady. Je to ona! Tohle mi nedělej. Haló? Haló? Promiň, John. Haló? Všechno jsem zkazila. Všechno jsem zkazila. Promiň mi. Musím vědět, co se stalo vám. Prosím. Pojďte dál. Byl jsem profesorem fyziky na Cornellu. Můžete si to ověřit. Jednoho dne jsem začal slyšet hlasy. Staly se z nich zprávy. Kdysi dávno jsem byl přesvědčen, že dostávám předpovědi katastrof od nějakých mimozemských inteligencí. Byla to pravda, ne? Johne, měl jsem všechny ty hlasy nahrané. Věděl jsem, že spadne budova a zkoušel jsem tomu zabránit, ale nikdo neposlouchal. Co se stalo? Spousta mrtvých. Zahynulo hodně lidí. Vyslýchali mě a málem zavřeli. Žena se dala rozvést. Moje děti
se mnou přestali mluvit. Víte, co s vámi udělají 4 roky pobytu blázenci? Všechno vniveč. Ach, nikdy neporozumíte jejich poselství. Vyložíte si je mylně. Jako já, skoro mě to zničilo. Ale nakonec se to zúžilo do jedné prosté otázky. Co je důležitější? Mít důkazy? Nebo být naživu? Věřte mi, před lety jsem se od nich odvrátil a nikdy se neohlédl. Nepotřeboval jste vědět víc. To nám nepřísluší. Haló? Tady Cyrus. Johne? Jsi to ty? Jo. Jo, jsem to já. Poslouchej mě, všeho nech. Guvernér McKellam dnes letí do Charlestonu a má navštívit chemickou továrnu v Point Pleasant. Chci, abys tam zajel a na letišti se s ním sešel. Slyšíš mě? McKellam do chemičky, rozumím. Potřebuju vědět, jestli tam pojedeš. Johne, jsi tam? Johne? Velké neštěstí na řece Ohio. Velké neštěstí na řece Ohio. Johne, nemůžu se hodit marot jen proto, že dnes nejsi ve své kůži. Prosím tě, zamysli se nad tím. Gordon viděl podivná světla na obloze. Objevili se nad chemičkou. Joshovi někdo volal, představil se jako já, ale já to nebyl. Prý jsem říkal, že se v chemice něco stane. A pak najdu vzkaz od toho Indrida Kouda, který mluví o velkém neštěstí na řece Ohio. Hádej, co leží na řece Ohio. No přece chemička. Jo, dnes ji má navštívit guvernér McKellam. Jel jsem s ním dělat rozhovor a skončil jsem... Skončil jsem tady. Bože můj. Proto jsem tady. Měl pravdu. Kdo měl pravdu? Zřejmě Lík. Byl součástí varování. Co? Byl součástí varování. Počkej, stůj.
Nechtěl jsem tě vyděsit. Říkal, že ty zprávy jsou pravdivé. Stane se něco zlého. Connie, prosím. Musíme odtud pryč. Ne. Takhle já žít odmítám. Nebudu se rozhodovat na základě zpráv od Indrida Coulda. Možná je skutečný pro tebe, ale pro mě ne. Dobře, já jedu do Charlestonu. Do hotelu Marriott. Nechci, aby ses nespohybovala v okolí továrny. A co když se nic nestane? Co když k žádnému neštěstí nedojde? Co uděláš pak? Tak o to nejde. Ale jo, myslím, že jde. Gordon taky věřil tomu, co slyšel. Já nejsem Gordon. Já vím, co se stane. Radši už běž. Musím do práce, pak si o tom promluvíme. Postrádal jsem vás. Musím s vámi naléhavě mluvit. O co jde? O vaši cestu. Nemůžete odjet. Zrušte ji. Zrušte svou návštěvu. Zrušte ji. Nechte chemičku zavřít. Hned. Ta továrna s vámi vyletí do povětří. Co policie? Kde je policie? Proč nic nedělá? Ještě o tom. Co? Dostanete hlášení o bombě. Neřekl jsem, že jde o bombu. Je to něco... Ne, mám svůj zdroj, vím, že to zní... Děláte zbytečný zmatek, Johne. Zavolejte Saira Billse spoustu. Zesilte to. Guvernér McCallum o tomto petrochemickém závodě vyjádřil velmi pochválně. Očekává se, že k podobné modernizaci vyzve i další průmyslové podniky ve Virginii. 13. kanál má pro vás exkluzivní reportáž z guvernérova projevu k pracovníkům továrny. Blahopřeji vám, přátelé, ke skvěle odvedené práci. To, jak se modernizace provozu osvědčila při zlepšení bezpečnosti práce tady v Point Pleasant, se jistě stane příkladem pro další podniky ve státě. Se správnou kombinací výrobních technologií a vedení čeká americký průmysl velký vzestup. Mary zavolá Georgetown pátek v poledne. Johne? Dále? Ahoj. Ahoj. Do Washingtonu? Jo. Musíš odjet? Ano, musím. Johne, jestli je to kvůli dnešku... Ne, není. Dostal jsem vzkaz. Musím domů. Musím tam být v pátek v poledne. Johne, uvědomuješ si, co se s tebou děje? Musím odjet.
Halo? Ahoj, to jsem já. Connie? Jo. Co kdybychom si spolu trochu popovídali? Promiň, zavolám ti potom. To nepůjde. Zabukovala jsem ti let. Co? Letadlo do Columbu v Ohio. Ve 3:45. Chtěla jsem přímo do Charlestonu, ale měli obsazeno. Když hned vyrazíš, akorát to stihneš. Já nemůžu. Nemůžu. Je Štědrý den, Johne. Neměl bys být sám. Nemůžu. Ale můžeš. Víš, když Mary onemocněla, pořád jsem si myslel, že to není pravda. Můžu tomu zabránit. Vím, že jo, dokážu to. To nedokáže nikdo, Johne. Poslouchej mě. Letadla budou padat. Nepřestanou ani zemětřesení. Lidi, které znáš a máš rád, budou umírat a nehledě na to, co ti řekne ten hlas. Ty tomu nedokážeš zabránit. Je to přesně 2 roky. Řekl mi, že mi Mary zavolá. Lhal ti, Johne. I když se ti bude zdát, že to její hlas, nebude to ona. Já nevím, co se s námi stane po smrti, ale ať je teď Mary kdekoliv. Určitě ne tam, kde je Indrid Cold. Co když to bude ona? Je mrtvá, Johne. Teď je nejdůležitější to, jak si ji chceš uchovat v paměti. Stýská se mi po ní. Já vím, že ano. Jistě, že ano. Ale poslouchej. Já vím, že je to těžké. Bude se ti stýskat všude. Jen tam je to pro tebe horší, protože jsi sám. Člověk nemá být sám. Udělej to, co udělat musíš. Já to pochopím. Ale tady večeříme v 6 a dárky rozbalujeme v 8. A moc rádi tě uvidíme. Ano? Ahoj.
Je Štědrý večer za 5 minut 6. Všichni, kdo jedete domů, Nevíte, co se tam stalo? Něco je asi se semaforem. Sakra. Cože? Musíš rychle pryč! Uteč! Dělej!
neštěstí, padá most! Halo, slyšíte mě? Seržantka Parkerová na Silverbridge! Vozidlo 33 na Silverbridge! Pojď se. Pojď se. Ty jsi tady. Myslela jsem, že se mi to jen zdá. Odjel jsem z Washingtonu hned, jak jsi mi zavolala. Volala jsi mi, ne? Jo. Jo, volala. Johne!
Jak to vypadá? Špatně. I když to mohlo být mnohem horší. Kolik lidí to odneslo? 36. Vypadá to na 36 mrtvých. Ježiši. Třicet 36. Vzbuď se, číslo 37. Vzbuď se. Příčina zřícení mostu nebyla nikdy přesně určena. Přestože byl motýlí muž spatřen na různých místech světa, v Point Pleasant se už nikdy neukázal. V českém znění Vladislav Beneš, Tamara Komínková, Václav Knop, Miloš Lavica, Sabina Laurinová, Tomáš Borůvka, Radka Stupková, Ludvík Král, Jan Hanžlík, Jaroslav Horák, Jaroslav Kaňkovský, Roman Hájek, Rudolf Kubík, René Slováčková, Marek Libert, Zuzana Skalická, Luděk Čtvrtlík. Spolupracovali Barbora Vildová, produkce Milena Čapková, překlad Lenka Štěpánková, zvuk Roman Čapek a Miloš Somr, úprava a režie českého znění Daniela Zachariášová. Vyrobili ABZ divize Bonton Films v roce 2002.